Dobrý den. Vítám vás na e-shopu, na workshopu o e-shopech ve WordPressu. Doufám, že jsem dobře slyšet. Slyšíte mě všichni i vzadu? Výborně. Tak na dnešní workshop jsem dostal 45 minut. Vzhledem k tomu, že když dělám školení pro WooCommerce, tak to máme přibližně na 8 hodin, tak jsem uvažoval o tom, jakým způsobem to dnes pojmu a rozdělil jsem to na dvě části, kdy vám nejprve řeknu, jak si myslím, že jsou na tom WordPress e-shopy v České republice a jak je to s problémama při provozování e-shopů na WordPressu v Čechách. A pak budeme mít druhou polovinu workshopu na vaše dotazy, na vaše problémy, to znamená, že pošlu mezi vás mikrofon a co si řeknete, tak o tom můžeme diskutovat a co budu vědět, tak odpovím. Ono o WooCommerce se dá sice povídat docela dlouho, ale většinu věcí si najdete na internetu nebo se zeptáte na Facebooku, na všechno existují návody, existuje dokumentace, na většinu věcí najdete pluginy. Ale problém začíná v tu chvíli, kdy chcete provozovat e-shop v České republice. Tak, co se týká, pokud bychom měli mluvit o tom, jakým způsobem lze spustit e-shop na WordPressu v českých podmínkách, nebo řekněme s pluginem, který je z Česka, tak vím pouze o jednom, který provozuje, nebo který má firma Brilo, která má svůj vlastní interní e-shop systém postavený na WordPressu, používají ho pro své interní projekty, pokud se nic nezměnilo, a všechno ostatní jsou pluginy ze zahraničí. Najdete v repozitáři WordPress.org, najdete celou řadu pluginů, dost často jsou ty pluginy opuštěné, ty vývojáři už se jim nevěnují, a pro ty, který jsou funkční, tak je poměrně málo doplňků. Jedinou výjimkou je WooCommerce, takže pokud si dnes budeme bavit o e-shopech, tak o ostatních pluginů se dotkneme jenom okrajově, budeme se bavit především o WooCommerce. Chci se zeptat, jestli je tady někdo, kdo provozuje e-shop na WordPressu a používá něco jiného než WooCommerce? Ano? Dobře, pokud máte něco na míru, tak pochybuji, že to je poměrně robustní řešení. Já pokud jsem se setkal s řešením na míru na WordPressu, tak to většinou bylo stylem, já si všechno vyřídím po e-mailu, mně stačí, když budu mít formulář a bude mi to chodit na e-mail a já už si pak s těma lidma budu komunikovat. V většině případů jsem se nesetkal s ničím složitějším. Z těch pluginů, které se dají použít ve WordPressu na e-shop, tak chci zmínit VivoShop, protože to je plugin, který vlastně z kterého WooCommerce zešla. V současné době je nějakým způsobem stále vyvíjen, ale pro české prostředí pro něj neexistují žádné doplňky. Ale je to vlastně ten zdroj, z kterého se WooCommerce vyvíjela, protože ty vývojáři, kteří v současné době WooCommerce vyvíjí, nejprve napsali GigoShop, než přešli do firmy Rutens. Další možností, na kterou můžete na WordPressu narazit, je Card 66. V současné době se malinko změnil způsob distribuce nebo uplatnění toho pluginu. Spíše se ta firma snaží zaměřovat na službu. Pronajmou vám vlastně kompletní servis, už to není tak, že byste si ho mohli úplně sami nainstalovat. Další plugin, který se dá použít na WordPress e-shop, je WP e-commerce. Ten měl, než jsem začal dělat WooCommerce, tak jsem ho zkoušel, ten měl jednu dobu poměrně slušně našlápnuto, především kvůli tomu, že byl stavěn trošku jinak než WooCommerce, více programátorsky, i když WooCommerce za tu dobu už ušla velký kus cesty, tak v té době, když jsem s tím začínal,
tak VP e-commerce vypadala poměrně zajímavě. Byly na to i nějaké doplňky, dokonce proto v českém prostředí existují i platební brány, jak si ukážeme dál, ale myslím si, že jediná jakoby relevantní konkurence e-commerce nebo jako alternativa je Easy Digital Download, což je plugin, který oproti e-commerce se specializuje pouze na prodej digitálních produktů. Takže když budete prodávat e-booky, budete prodávat třeba nějaké audionahrávky a podobně, tak se dá říct, že Easy Digital Download je poměrně slušně zpracovaný plugin a v České republice existuje jedna firma, která pro něj prodává doplňky. A pak je tady samozřejmě e-commerce, o které si budeme povídat, protože e-commerce je to, co mě živí, to, co dělám vlastně neustále a dá se říct, že pokud chcete mít opravdu funkční shop na WordPressu, tak jedině tento plugin. To byla jen taková zahřívací část, kdy jsem vám ukázal, které máte možnosti. Jsou sice nepravděpodobné, ale pokud se tady budeme bavit o WooCommerce, tak WooCommerce v České republice má několik specifik nebo problémů, který musíte vyřešit. Když si nainstalujete, když si vytvoříte e-shop na WordPressu, tak najednou zjistíte, že potřebujete mít napojený lokální služby. To znamená, potřebujete mít napojený dopravce, musíte mít dopravce, který působí tady v České republice, potřebujete mít platební brány, který působí tady v České republice, potřebujete mít lokalizovaný ten e-shop, což je velký problém. Řada e-shopů nemá plně přeložený všechno do češtiny, při aktualizacích se spousta věcí mění. Potom je problém specifické chování zákazníků, což je typicky v České republice dobírka. Další problém, který začnete řešit, především pokud chcete prodávat do zahraničí, tak je absence halířů nebo centů. To znamená, že na Slovensko prodáváte s 20%, v České republice prodáváte na celou korunu. Pak tady máte EET, který musíte vyřešit. A další specifika České republiky, protože ten náš trh e-shopový je poměrně zvláštní. A zjistíte, že to, co řešíte tady ve Státech nebo v Británii, řešit nebudete. Tak. Říkali jsme si, že jedním z těch specifik jsou platební metody, které se používají v České republice. Pokud budete prodávat na západ, tak použijete Stripe a máte vyřešeno. V České republice těch platebních metod je víc. Je tady poměrně rozšířený GP WebPay, což je vlastně firma, která provozuje platbu platebními kartami pro komerční banku, myslím, že pro Raiffeisenku a pro spořitelnu. Bylo to i pro ČSOB, ale ČSOB se z toho systému výmula a udělali si vlastní plugin. Pokud chcete mít platební karty od ČSOB, tak mají na GitHubu zadarmo plugin pro WooCommerce. Tady bych chtěl říct, mívám často telefonáty, kdy mi volají klienti a ptají se, jaký plugin si mají koupit. To je přesně obráceně. Vy máte e-shop, to znamená, že obchodujete, prodáváte, jste obchodníci. Vy si musíte manažersky zdůvodnit, proč chcete spolupracovat s nějakou bankou nebo s nějakým poskytovatelem těch platebních metod. Oni vám dají nějaké podmínky. Jo, vemte si, že já používám GoPay na svém webu, protože mám na pluginy 100% marži. Co prodám, to je moje. Z toho, když mi GoPay sebere 2%, tak mi to je jedno. Jeden můj klient prodával navigační přístroje do Větroňů. Tam jsou ty marže tak nízký, že GoPay pro něj byl naprosto nepoužitelný. Takže ten postup musí být obráceně. Máte nějakou banku, zjistěte si, jestli ta banka nabízí nějaký karetní systém, zjistěte si, jaký vám dají podmínky a teprve potom řešte napojení na váš e-shop. Kromě bank je v České republice k dispozici GoPay, DePay
Comgate, plus ještě nějaký další společnosti, které se teď objevily, a to jsou společnosti, které zahrnují množinu online plateb. To znamená, že tam máte kromě platebních karet, tam máte online převody, GoPay tam má ještě nějakou Sasku a podobné věci, a to samý má ThePay. Takže v tu chvíli, kdy to chcete mít všechno pohromadě a nechcete to řešit bokem, jakoby dalšíma pluginama nebo dalším napojením, tak se vám vyplatí uzavřít smlouvu s některou těch společností. Kromě ČSOB má ještě vlastní platební plugin FioBanka, což je systém nějaké estonské firmy, je poměrně zastaralý, a ten plugin oproti tomu pluginu ČSOB je poměrně špatně napsaný. Musím říct, že i když má FIO vlastní API, který vám umožňuje komunikovat vlastně s bankovním účtem přímo z e-shopu, tak zase na druhou stranu ČSOBčko má na GitHubu vlastní wiki k té platební bráně. Jo, takže pokud bych měl doporučovat, když potřebujete víc platebních metod, kromě karty, tak GoPay. A pak se rozhodujte podle banky. Když máte FIO, tak FIO, když ČSOBčko, ČSOBčko, když máte Rajsku nebo Komerčku, tak GP WebPay. Tak, dál, dopravci. V České republice je to jasný, tady má dominanci Česká pošta a na České poště máte k dispozici v podstatě balík do ruky, balík na poštu a potom dobírku budete řešit. Kromě České pošty je tady její konkurence zásilkovna a uloženka plus české pobočky zahraničních firm, jako je PPL, InTime, DHL a další. Kromě těchto firm, jakoby přepravců, který vlastně ještě kromě dopravy do ruky, balíku do ruky, ještě každý z nich má většinou nějaký ty svoje parcel shopy a podobné zásilkovno pointy a podobné věci, tak je tady ještě Balíkobot, který vlastně združuje víc těchto dopravců, umožňuje vám tisknout štítky a existuje vlastně pro Balíkobot i plugin do WooCommerce. No a potom, když budete provozovat e-shop v České republice, tak vám samozřejmě účetní řekne, abych ty faktury a ty objednávky potřeboval dostat nejvíc do Pohody. Kromě Pohody je tady několik dalších systémů, ale vy se v reálu, pokud nejste v podniku, který používá prostě nějaký svůj systém, který tady není uvedený, tak se setkáte Pohoda, Money, Abra a občas jsem se setkal s Heliosem. Když nebudete používat tyhle ty systémy, tak se vám může stát, že najednou budete řešit napojení na tyhle ty online služby. Tyhle online služby jsou v podstatě, asi je všichni znáte, nebo většina z vás, jsou v podstatě nějaký fakturační systémy, kde jste schopni vytvořit online PDF fakturu a jste schopni poslat zákazníkovi. Je to v podstatě fakturovitavy faktury, které jsou identický. Ty služby jsou prostě podobné, jsou to konkurenti. FAPI je trošku zvláštní případ, protože to spadá do Kiršovy firmy 2.0, nebo jak se to jmenuje, a oni to tlačí spíš než na propojení s e-shopama, tak to spíš tlačí do toho svého uzavřeného systému, kde vlastně mají udělané takovýto kolečko FAPI, Smart Emailing a ta jejich šablona MioWeb. Ano, děkuji, MioWeb. Takže to je trošku specifická záležitost. A pak iDoklad, což je vlastně taky fakturační systém, ten ale provozuje developer Money S3. A iDoklad byl úplně skvělá záležitost do té doby, než to spoplatnili. Jo? Já mám třeba hrozný problém s tím, že ta firma nenabízí vývojářům zdarma přístup do API. To znamená, že pokud já chci dělat nějaké aktualizace na svém pluginu, tak to řeším přímo s klientama, protože si nebudu platit druhý nejvyšší tarif kvůli tomu, abych dělal
ročně 3 nebo 4 aktualizace pluginu. Ale jinak to fungovalo úplně perfektně. Zase na druhou stranu výhodou těchto fakturačních systémů je, že mají zpracovaný nějaký export třeba do pohody. E-doklad samozřejmě má export do many. Takže pokud máte many, tak je e-doklad docela slušnou volbou, i když je placený. Tak a jaký máte vlastně možnosti pro pluginy v České republice. Já jsem se snažil najít, kromě WooCommerce, jsem se snažil najít nějaký firmy, které v České republice poskytují nějaké služby nebo pluginy pro jiný WordPressový e-shopy. A našel jsem akorát pro Easy Digital Download nějaký platební brány pro VP e-commerce a asi zřejmě něco pro EgoShop, ale to si teď nepamatuju. Ta firma, o které chci teď mluvit, se jmenuje Platiti.cz a ta se specializuje na platební brány. Ty platební brány oni mají pro WooCommerce, VP e-commerce a EgoShop a ostatní open source. Oni v podstatě nedělají nic jiného, jenom dělají platební metody. Ty platební metody jsou od GoPay přes GP, WebPay, až po různý splátkové firmy. Myslím, že tam mají ESOX nebo Cetelem. A především, kromě WordPress pluginů, tam mají i OpenCart, PrestaShop, nejsem si jistý, jestli tam mají Magento, ale tyhle ty dva tam mají 100%. Takže to je v podstatě jediná firma v České republice, která se specializuje na vývoj platebních metod pro open source e-shopy. Potom jsem se snažil najít něco pro Easy Digital Download. On ten plugin se mi docela líbí, protože není tak robustní jako WooCommerce. Pokud prodáváte nějaký jednoduchý elektronický produkty, tak je poměrně vhodný. Našel jsem pouze firmu Cleverstar, která má párování s FIO, má tam platební bránu pro GoPay, má tam nějaký specifický bankovní převod pro Easy Digital Download a napojení na Mautic. Oni to mají jakoby něco podobného, jako když si představíte tu firmu 2.0 od Kirše, že mají vlastně MioWeb, smart emailing a to FAPI, tak vlastně ten Easy Digital Download, Mautic a ty jejich pluginy udělají podobný kolečko prostě. Jo? To je jediná firma, kterou jsem našel, pokud samozřejmě někoho znáte, kdo se zabývá tímhletím pluginem, budu jenom rád. Protože občas se mě na to klienti ptají a klidně dám doporučení, pokud tady je někdo, kdo vyvíjí pro ten plugin doplňky. No a teď jsme se dostali vlastně k WooCommerce, která je podle mého názoru jako WordPress e-shop úplně nejlepší. Je tam nejvíc doplňků, v podstatě můžete použít i zahraniční doplňky. Existuje proto spousta pluginů, třeba neznám žádný český plugin, který by filtroval produkty, takže můžete šáhnout po nezměrném množství pluginů, které jsou ze zahraničí. A zároveň proto existuje i řada pluginů pro český prostředí. Dá se říct, že nejlepší záležitost pro WooCommerce v českém prostředí, pokud tedy teď záměrně vynechávám svoji osobu, tak jsou české služby, což je web separatista.net. Programátorem je Pavel Hein a to je speciální plugin, který se snaží do sebe zahrnout co nejvíc českých služeb, jako jsou exporty na Heuréku, na zboží, na Google nákupy, částečnou implementaci zásilkovny, jsou tam napojení na EET a další věci. A v podstatě to je, dá se říct, nejvýraznější záležitost pro WooCommerce v České republice. Kromě těch českých služeb od separatisty bych ještě chtěl říct, že tu existuje Kybernaut, teď nevím, jestli je to CZ nebo net, a tam je plugin pro doplnění IČA a DIČ do pokladny WooCommerce, protože WooCommerce v pokladně nemá políčko pro IČO a DIČ. Zároveň se Karolina Vyskučilová, tak jsem to řekl správně, stará o plugin Pay for Payment, což je
free plugin na WordPress.org, který umožňuje spoplatnit platební metody. U tohohle bych se chtěl zastavit, já to říkám na každém školení. Tady je potřeba v rámci toho, jak funguje pokladna ve WooCommerce, říct, že dobírka není doprava. Dobírka jako taková je způsob platby. To je prostě doběrečný. To na místě zaplatíte. A pokud vlastně spoplatňujete dobírku, tak spoplatňujete platební metodu. Protože doprava je furt stejná. Dopravce je Česká pošta a buď zaplatíte předem, anebo zaplatíte na dobírku. A tu platební metodu musíte spoplatnit. A tenhle ten plugin Pay for Payment je zdarma na WordPress.org. Karolina se ho ujmula, vybíjí ho dál, protože byl tím vývojářem, který ho vytvořil, byl opuštěný a umožňuje vám každou platební metodu spoplatnit, přidat tam nějaký příplatek, fíčko, tak, abyste mohli jednoduše implementovat dobírku. Tak. Ještě k těm českým službám, pozor na to, pokud si to stáhnete z WordPress.org, tak si stáhnete nefunkční verzi. Funkční verze je na GitHubu, kde si musíte stáhnout prostě zip a nainstalovat to. Tam to Pavel aktivně vyvíjí. Tak. Mluvil jsem tady o těch účetních programech, jako je Pohoda, Money a podobně. Osobně jsem zkoušel vyvinout plugin pro Pohodu, ale narazil jsem na některé věci, které mě tam moc nefungovaly. Takže v České republice bych řekl, že existuje akorát ShopSync, který se tím intenzivně zabývá a který vám vlastně udělá funkční napojení na Pohodu a na Money a na Abru. Mám to u jednoho klienta, to je nasazený, funguje to bez problémů, aktualizují si web přímo z Pohody, to znamená, že mají dva weby, v Pohodě vedou kompletní skladové hospodářství, z Pohody se aktualizuje jeden web, my jsme jim udělali přes REST API můstek na další web a tam se prostě rozkopírovávají ty další produkty. No? Já jsem kdysi měl na Aukro XML feed, export, ale po tom, co udělali ten redesign, tak jsem už nepátral, protože to Aukro vypadalo úplně příšerně po tom redesignu, takže tuhle tu chvíli vůbec netuším. Jo? Pokud tam něco je, tak to bude 100% zase nějakým importem CSV souboru nebo XMLka a to se dá řešit přes WP All Export, což je vlastně placený plugin od té firmy, která má WP All Import a vy si můžete vlastně nadefinovat, jaký XMLko nebo CSVčko, v jakým formátu ho vyexportujete. No, ale otázka, jestli to platí teď. Jo, protože vlastně předtím to bylo jednoduché, protože tam měli nějaký rozhraní, který pak zrušili, teď udělali kompletní redesign a dál už vlastně nevím, jestli má Aukro nějakou možnost importu. Tak. Teď bych se chtěl zmínit ještě o další firmě, kterou můžete případně využít, když budete potřebovat nasadit nějakou platební metodu. Jsou to Slováci z Webikonu, ten web se jmenuje Platobné brány SK, pluginy GP, WebPay a Copay můžete použít i pro český prostředí, potom tam máte k dispozici spoustu dalších platebních metod, které jsou zaměřené na Slovensko. Tímhletím krátkým výčtem možností, který máte v České republice, jsme se dostali vlastně k mojí osobě. Provozuji web Toret.cz, kde mám pluginy pro platební metody, pro dopravní metody, mám tam exporty na srovnávače, plus další pluginy, který jsem vyvinul. Jejich řádově asi 50. Snažím se nějakým způsobem postihnout všechno, co potřebujete k tomu, abyste mohli zprovoznit e-shop na WooCommerce. Když se to tak vezme, tak moc možností v České republice nemáte, pokud si to samozřejmě nenaprogramujete sami, což se dá poměrně pro běžného PHP programátora to není zase tak složitá záležitost naprogramovat plugin pro WooCommerce, protože dokumentace je poměrně podrobná a existuje i spousta návodů, jak postupovat třeba při vytváření
platebních brán nebo ovlivňování cen v e-shopu. Tak. Tohle to byl rychlý přehled. A pokud má někdo nějaké dotazy, tak bych půjčil mikrofon. Snad to bude slyšet. Je to slyšet? Není? Teď to bylo slyšet? Jo. Dobře. Já zopakuju otázku, jakou šablonu doporučuji pro WooCommerce? Záleží na tom. A záleží na penězích. Vždycky je to prostě o penězích. Pokud na ten e-shop máte minimum peněz, tak je pro vás úplně nejjednodušší záležitost koupit si, když nevím, proč mluvím do toho druhého mikrofonu, že jo? Úplně nejjednodušší záležitost je koupit si šablonu na Temforest. Já nejsem fanatický odpůrce těchto prémiových šablon, protože každý zboží má svého kupce. Musíte se smířit s tím, že když koupíte šablonu na Temforest, dostanete s tím hromadu balastu. Jste limitovaný tím, co si koupíte. Jo, to je prostě, když si koupíte Škodovku, nemáte Porsche. Jo? Takže ideální šablona je Storefront od WooCommerce nebo 20 něco, jakákoliv šablona od WordPressu a naprogramovat si vlastně, nebo nakódovat si ten vzhled sám. Tady je třeba říct, že u těch prémiových šablon jsou takový krásný nálepky Ready for WooCommerce. To je marketingový tah, to vůbec neplatí. WooCommerce je postavená takovým způsobem, že vám bude fungovat na každý šabloně. Ty soubory, které potřebuje k tomu, aby se zobrazila, jsou umístěny v tom pluginu. A když nejsou v šabloně, tak si je vezme z toho pluginu. Jediný co, tak vám můžou vypadat trošku jinak tlačítka. Jo? Nebo může ten styl být malinko jinačí. Na každý WordPress šabloně bude WooCommerce fungovat. Pokud tam samozřejmě nejsou nějaký PHP chyby nebo něco takového, co by znemožnilo vykreslení ty šablony. Ale jinak vám to prostě bude fungovat. Takže pokud máte málo peněz, běžte na Temforest. Kupte si šablonu za $60. Na začátek vám bude stačit. Vybírejte teda opatrně, nepotřebujete 3 slidery mít v šabloně, nepotřebujete mít 1000 doplňků. Pokud máte peněz dost, nebo si to můžete udělat sami, použijte Storefront nebo něco podobného. Co? Co potom, když to nebude stačit? Stačit jak? Konkrétní příklad. No už ta konkrétní šablona na tom Temforest. Když si vezmu šablonu z Temforest a nebude stačit? No když už jako už ten potenciál té šablony už bude prostě jako full, no. V tom případě musíte mít na to víc peněz. Jako jo? peníze by třeba nebyly problém, ale jako co radíte potom pokračovat? Pokud nejsou peníze problém, tak je úplně nejideálnější vzít šablonu, která toho má v sobě co nejméně. Když si to vezmete kolem a kolem, tak vy potřebujete mít nějakou úvodní stránku. Většina těch úvodních strán e-shopu je sestavená pomocí nějakého builderu z nějakých shortcodů, anebo to jsou třeba, jsou to výpisy nějakých produktů, jsou to nějaký bannery a obrázky. Tak potřebujete mít výpis produktů, jako katalog, to znamená kategorie a tyhle ty věci. Pak potřebujete mít detail produktů, košík a pokladu. Děkovná stránka je součástí pokladny. Na tohle to pozor. To děkovná stránka ve WooCommerce není samostatná stránka. Je to součást pokladny. A nic víc nepotřebujete. A to všechno vám je schopnej slušnej koder prostě nastylovat. Pokud řeknete, že potřebujete mít Já jsem si tady odemřel jeden takovej e-shop.
na takový hnusný, obyčejný šabloně zdarma. Pokud řeknete, že tam potřebujete mít informaci o tom, že zboží vám přiveze PPL-ko a že ho budete chtít umístit. Není tady? Ne, to je pardon, já koukám, jestli tady není ukazovátko. To je jedno. A budete ho chtít umístit pod to tlačítko třeba do košíku. Tak pod tím tlačítkem v šabloně, v tom souboru šablony, je hook. Je tam nějaká akce a vy jste schopni do toho místa zavěsit funkci, která to zobrazí. To vám udělá programátor a je to kód na nějakých 8 řádků. Jo? Ale ten programátor stojí nějaký peníze. Kdežto v té šabloně StemForest to může být zakomponovaný a nemusí. Jo? A je za $60, to je o tom, o čem jsem mluvil. Když budete mít peníze, pořiďte si kodéra, pořiďte si programátora a pak není problém nic, protože řeknete mi nějaký příklad. To je úplně nejlepší. Řekněte nějaký příklad. Jsme na workshopu, já vám řeknu, jak to funguje, jakým způsobem to tam ten programátor udělá, nebo co můžete použít. Tak my připravujeme teďka třeba i víc jako verzí do zahraničí, jako postavit ten web na té zahraniční doméně a tak dál. Už tam máme jako de facto všechny pluginy od vás, co se týče jako dopravy a tak dál. Ale teďka jakoby nejjednodušší a nejrychlejší jako verze, aby jsme pokročili se dál, a že ta šablona už nás jako omezuje, co se týče toho dalšího postupu. Nebo je to hlavně pomalý ten web, bo to tady jde, no asi. No, dobře, když teď odbočíme a budeme se bavit o rychlosti. Existuje několik věcí, které WooCommerce limitují. A to jsou například vlastnosti. Protože v WooCommerce je strašně hloupě zpracování, generování vlastností. Kdo neví, co to jsou taxonomie? Výborně. Taxonomie je zjednodušeně kategorie příspěvku. Máte příspěvky a taxonomie je kategorie. Když je pomocí WooCommerce vytvořen produkt, tak tomu produktu jsou vytvořeny dvě taxonomie. Kategorie produktu a štítek produktu. A když chcete udělat varianty produktu, musíte vytvořit jeho vlastnosti. Problém je v tom, že každá vlastnost je další taxonomie. To znamená, že vy vytvoříte vlastnost barva a k těm dvou taxonomiím štítku a kategorii přidáte taxonomii PA barva. Tam je ta předpona PA. Vytvoříte taxonomii velikost, tak máte PA velikost. A pokud těch taxonomií vytvoříte moc, tak vám to ten e-shop začne zpomalovat. Mám to vyzkoušeno. Nezáleží na tom, kolik máte na tom webu produktů. Když tam máte 40 000 produktů, tak to bude fungovat. Ale když tam budete mít 3 000 taxonomií, což jsme se pokoušeli naimportovat takový železářství, a tam máte u každého šroubku máte 10 vlastností, u každé matičky další 10 vlastností, tak nám to prostě skolabovalo. To je jedna věc, kde je WooCommerce pomalá. Druhá věc, moc JavaScriptu. Pokud tam našviháte prostě pluginy, které budou dělat různé pop-upy, které budou dělat různé filtrování a budou tam prostě cpát toho JavaScriptu strašně moc, to provádění ty webové stránky se zpomalí. A pak obrázky. To je největší úraz všech webů a nejenom e-shopu. Prostě, když má ta stránka 2 mega, tak se vám nestáhne rychle na počítači a o to díl se vám stáhne na mobilu. Jo? Tohle to je největší kámen úrazu. Takže většina šablon se dá poměrně dobře zrychlit s kešovacími pluginama, ale je to o tom, že ty z StemForestu tam mají spoustu blbostí, že tam načítají spoustu JavaScriptu, spoustu CSS souborů, a cpou velký obrázky. Částečně je vina i na uživatelích, protože pokud ta šablona umožní nahrávat nějaký obrázky uživatele, tak typicky ten uživatel se nezabývá tím, jak to ve Photoshopu nebo v nějakém online nástroji zmenšit na co nejmenší velikost, prostě tam bouknu 2 megový obrázek a nebo toho.
obrázek tam je hotovo, že jo? Jo, takhle to prostě funguje. Takže pokud jde o rychlost, zaměřil bych se na co nejmenší velikost stránky, co nejméně externích souborů, samozřejmě pokud budete mít HTTP 2, tak je ten problém menší, ale samozřejmě není to samospásný. A programátor je schopný vám třeba udělat i to, že JavaScriptový soubory, který nepotřebujete na určitý stránce, je schopný odregistrovat. To ve WordPressu lze odregistrovat nalinkovaný styly a JavaScripty, protože vy nepotřebujete načítat JavaScript pro Revolution Slider na detailu produktu. To nepotřebujete. Pokud si s tím chcete hrát až na takovýhle úrovni, tak doporučuji plugin, který se jmenuje, myslím, plugin Organizer, a ten umožňuje nadefinovat pro každou stránku, pro každý produkty sadu pravidel, který vypínají různé pluginy. Jo? Vy nepotřebujete mít tady zapnutý produkt filter, pokud ho nemáte třeba v sidebaru. Jo? Pokud ho používáte jenom na výpisy produktu, tak ho tady nepotřebujete mít zapnutý. A ten plugin Organizer to umí. Tohle to udělá. Tak. Další dotazy? Já se jdu pro mikrofon. Jsem viděl ruku, tak pak je to se to bude. Já předpokládám, že ten WooCommerce byl vyvíjen hlavně pro e-shopy, které mají hotové produkty, třeba trička, reproduktory nebo tak. Já se zeptám, jestli je mi WooCommerce k něčemu, pokud mám jakoby produkty, které se generují na základě toho, co ten uživatel zadá. Jako třeba čas, počet cestujících, uletenek a podobně. A případně co místo WooCommerce by mi tohleto na WordPressu umožnilo? WooCommerce umožňuje nadefinovat vlastní typ produktu. To znamená, že vy, když nainstalujete WooCommerce, tak máte jednoduchý produkt, variantní produkt, máte seskupený produkt a máte externí produkt. Ale vy si můžete vytvořit vlastní typ produktu a využívá toho například plugin WooCommerce Booking, který vytváří produkt, který je určený pro rezervaci. To znamená, že máte, že ten produkt má trošku jinou sadu dat než normální běžné produkty. Je tam možný zadat cykly, je tam možný zadat cenu za to časové období a na detailu produktu byste schopni si zaregistrovat od kdy do kdy chcete mít rezervaci a zaplatit ji. Takže vlastně dá se naprogramovat v podstatě téměř cokoliv. Dělal jsem teď plugin pro rezervaci nějakého filmařského vybavení, kdy bylo potřeba počítat ne hodiny, ale natáčecí dny. A jde to prostě udělat. Takže si můžu definovat pro různá období různé ceny. No to záleží samozřejmě na tom, jak se to naprogramuje, že jo? V podstatě dá se udělat téměř cokoliv. Pokud řeknete, že potřebujete mít produkt, který bude mít na určitý období různou cenu, tak já mám pocit, že i tenhle, konkrétně tenhle ten WooCommerce Booking to umí, kdy vy si nadefinujete různý, nadefinujete si třeba zimu, jo, když řekneme, budeme se bavit o pronájmu třeba nějakém penzionu, nadefinujete si zimní období, kdy ta cena za ten cyklus bude vyšší než třeba v letním období nebo v mezisezóně. Děkuju, já mám dva dotazy, můžu oba? Ano, samozřejmě. Mě co nejvíc trápí je nějaké členství ve WooCommerce. Ano. Kdy já mám skupinu klientů, kterým chci nabídnout něco víc než komukoliv jinému a nechci, aby to ten kdokoliv jiný běžný návštěvník stránek viděl. Ano. Doposavať jsem objevila WooCommerce Memberships a Private Content, jako dva pluginy, které se mi zdály, že by tohle mohly řešit. A teď úplně nejsem schopná jakoby posoudit, který z nich je lepší, horší, nebo jestli existuje nějaký třeba vůbec jiný. Nemám tohle vyřešený. Jo? Je to otevřená otázka. To je první věc. No.
A druhá věc je, že u toho e-shopu potřebuju často tvořit jakoby duplicitní stránku na testování všech aktualizací a podobně, jestli mi to nerozhodí celý zbytek webu a tak. Tak jestli to řešit pluginem nebo ručním prostě nahráváním přes FTPko a podobně. Dobře, takže nejprve k tomu membershipu. Je to tak, že WooTems, což je firma, která stojí za WooCommerce, má ty pluginy zpracované nejlíp. Nejlíp z toho pohledu, že spolupracují vlastně s celým tím WooCommerce systémem. To znamená, pokud máte membership od WooTems, který je samozřejmě nejdražší, tak tam je minimální možnost toho, že to bude kolidovat s nějakýma jinýma pluginama. Perfektně tam fungují platby, mám membership vyzkoušený, funguje to opravdu dobře. Pokud byste měli hledat nějaký levnější alternativy, tak doporučím Buy Items, což je to YIKEITEMS, což je firma, která se specializuje na WooCommerce pluginy a tam najdete vlastně levnější kopie těch pluginů z WooTems. No a pak poslední záchrana je CodeCanyon, ale tam už musíte prostě zkoušet. Tam se může stát, že pluginy, které si tam koupíte, jsou od různých vývojářů, je tam spousta Indů, Turků a podobně, takže může se stát, že pluginy, které nainstalujete, tak budou spolu kolidovat. Pokud použijete pluginy od WooTems, tak vám to fungovat bude, ale jsou poměrně drahý. Jo, myslím, že ty pluginy se pohybují někde kolem $200 jeden. Jo. Co se týká té druhé otázky toho aktualizování. Buď musíte sledovat to, co se děje ve WooCommerce, nebo musíte mít nějakého partnera, na kterého se spolehnete. To znamená, tím myslím, můžete mít i in-house vývojáře, můžete mít svého webmastera, který se vám o to bude starat. Ale v žádném případě byste neměli aktualizovat na provozním webu. Vždycky byste měli mít vytvořený, když to chcete testovat, tak byste měli mít vytvořený nějaký testovací web, kde si ty aktualizace vyzkoušíte. Musíte mít zálohování, to znamená, doporučuji, já používám Updraft plugin, kterým všechno zálohuju při jakýkoliv aktualizaci na Dropbox a kdykoliv tu změnu můžete po té aktualizaci vrátit. Vy nejste schopná posoudit, nebo možná se pletu samozřejmě, ale jako provozovatel e-shopu není schopný posoudit to, že když udělá aktualizaci na verzi 3.3.0, která byla teď nedávno, tak proč se mu rozsypala celá šablona, proč najednou e-shop nefunguje. Jo, může to být kvůli tomu, že ta šablona, kterou používáte, kterou jste koupili na CodeCanyonu, jako třeba Flexom, to se teď bavíme o konkrétních věcech, protože to se teď nedávno stalo, kdy byla aktualizace na 3.3.0, šablona Flexom neměla správnou aktualizaci a po aktualizaci WooCommerce se to úplně rozsypalo. A to vy nejste schopná prostě odchytit, oni okamžitě tu aktualizaci stáhli, zůstala tam ta 3.2.4 nebo 3.2.6, tam zůstala a vydali nějakou opravu 3.3.1 vlastně o týden později. No, takže v každém případě bych doporučoval mít vývojový web, prostě udělat si subdoménu, která bude třeba tam bude zamezený přístup, nebo nebude indexovatelná, nebo na lokálu a všechny aktualizace WooCommerce zkoušet tam. Vemte si, že není to tak dlouho, co byla verze 2.6, která byla zpětně nekompatibilní, protože tam přišly dopravní zóny. Teď přišla verze 3.0, která byla zpětně nekompatibilní, protože změnil se kód ve třídách. Jo? Takže najednou v šablonách vyskakovaly prostě hromady hlášení o tom, že jsou zastaralé metody a podobné věci. Takže pokud chcete mít WooCommerce, tak měli byste mít někoho, kdo vám s tím bude pomáhat, nebo se tomu prostě musíte věnovat naplno. WordPress prostě takovejhle je. Jo, to není tak, jako když máte krabicový řešení. Ještě nějaké dotazy?
Tak já tady začnu. Já se snažím, nebo spíš lidi, co znám, tak i mají poptávku pro to, aby jejich produkty byly prodávatelné do celé Evropy. A tady se vždycky setkávám s řadou problémů, jako třeba například musí tam být překlad do například všech jazyků v Evropě. To je jeden z prvních problémů, kdy třeba samotná šablona nemusí podporovat ten překlad, protože si to šikovně dají nějak do databáze, že ty pluginy s tím neumí ho zpracovat. Takže to je asi první problematika. A druhá třeba, jestli to řešit nějakým multisajtem ve WordPressu, kdy jedna multisajta se rovná jeden jazyk. A je tam třeba i dost velký problém s multi-currency. Taková ta měna, kde je euro, koruna, kdo ví, co všechno ještě co je v Evropě. Tak, více jazyků a více měn. Ve WooCommerce obecně je problém pohodlnosti provozovatelů. Aspoň teda z mýho názoru, z mýho pohledu. Nejpoužívanější plugin pro vytváření jazykových verzí e-shopu je WPML. A to jenom z toho důvodu, že je všechno v jedné administraci. Já osobně si myslím, že nejideálnější postup je mít multiinstalaci a pro každou jazykovou verzi mít udělaný vlastní e-shop. A to z toho důvodu, že WPML velmi zatěžuje rychlost toho webu. Ale pokud tohle to řeknu zákazníkovi, tak mi odpoví, no jo, ale to já se budu muset přepínat z češtiny, budu muset jít do jiné administrace. Říkám, tak si to odevřete na další záložce, ne? No ale to bude moc složitý, to bude trvat moc času. No dobře, tak v tom případě řešení WPML. Máte všechno v jedné administraci, všechno si přeložíte a ten web bude mít větší nároky na server. Bude o něco pomalejší, ale budete mít pohodu. WPML zároveň umí řešit i ty měny. Když to uděláte na multiinstalaci, tak tohle to vůbec řešit nemusíte, protože každá ta instalace má vlastní nastavení WooCommerce, to znamená vlastní nastavení měny, a vy si jenom pomocí pluginu, na který si teď nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, jenom spárujete ty produkty. To znamená, že na stránce to vypadá, jako kdybyste furt byli na jedné stránce, když jste na detailu produktu, kliknete na vlaječku jiného jazyka a ono vás to přesměruje na tu jinou stránku. To je jako v rámci té multiinstalace. Ale ty stránky jsou prostě spárované. Má to vyšší nároky na tu správu, protože si musíte se prostě přepínat z jedné administrace do druhé, nebo si to musíte otevřít na více záložkách. A na druhou stranu to zase je rychlejší, jo? Protože vlastně vy si můžete, nebo nemáte tam to WPML a jsou tam jenom ty nezbytné pluginy, které potřebujete. Co se týká, vteřinku, já ještě jenom odpovím na tu lokalizaci. Co se týká těch překladů, tak musíte rozlišovat dvě věci. Musíte rozlišovat obsahovou záležitost, to znamená názvy a texty těch produktů nebo uložení nastavení těch pluginů. Ono i nastavení pluginů je jakoby obsahová záležitost, protože se to uloží do databáze, aspoň jako z tohohle pohledu. A pak je tady druhá část, která je v kódu pluginů, v kódu WordPressu, v kódu WooCommerce, kterou musíte překládat pomocí PO souboru. Ale logicky samozřejmě, pokud chcete mít e-shop pro víc zemí, pro víc jazyků, tak ho musíte překládat. Ano. Multiinstalace umožňuje i mapování domén, to znamená, že vy můžete mít třeba DE doménu pro německou tu mutaci. Jo, tam není, samozřejmě při té instalaci vy si zvolíte jakoby základní tvar té domény a to je buď, že to je subdoména, jako třeba de.shop.cz nebo en.shop.cz a nebo podsložka, to znamená shop.cz/de, ale na tu multiinstalaci se dají namapovat i domény. Jo, to znamená, že můžete mít i úplně jinou doménu. Můžete mít třeba, já nevím, obojkypropejsky.cz a pak nějaký německý název. Jo? No.
Já myslím, že už jsme pomalu vyčerpali čas. Ještě má někdo nějaký dotaz? Já ještě můžu se rychle zeptat, existuje nějaká varianta pro skladové hospodářství v tom WooCommerce, nebo radši zvlášť? Tak skladové hospodářství v jakém smyslu? No jako vyloženě evidence toho skladu a pohyby vlastně skladu a tak dále, nebo jestli... WooCommerce skladové hospodářství má, vy máte vlastně, když si zapnete správu skladu, nebo skladu takový jednoduchý, máte tam prostě počet kusů, kolik máte skladem a to se při objednávkách odečítá. Pokud byste chtěli řešit skladové hospodářství jako kde máte co uskladněný, pokud máte více skladů, tak na to existují pluginy. Já mám jeden takový jednoduchý plugin, který umožňuje editovat tu počet kusů skladem hromadně v takové velké tabulce. A pak je ještě jeden plugin, na který jsem narazil, je českého původu. Vyvíjí ho člověk, který mi říkal, že se tady se mnou potká, ještě jsem ho nepotkal a ten vypadá velmi, velmi kvalitně, já o něm určitě budu psát na blogu, který umožňuje právě řešit to, kde to máte uskladněné. To znamená, že můžete mít třeba sklady u externích dodavatelů a ono vám to řeší nejenom to, že se vám odečítají kusy produktů přímo na tom e-shopu, ale že se vám to odečítá, odkud jste to jakoby odebrali. Jo. Ale bohužel jsem toho člověka zatím nepotkal, tak ještě nevím, jak přesně ten plugin funguje. Se hlásí. Aha, tak už jsem ho potkal. Tak jo.